Čus, já jsem Šifrinka a dneska to je Šifrinko z Minecraftu s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme další kraftění, dneska lidi budeme zase znova. No, jakože znova, když si to koukneme na to, tak tady bychom mohli znova jako kraftit jendíčko. Což teda jako já nechám úplně jsme zrovna tady, ale dneska budeme kraftit něco jiného. Dneska budeme kraftit ty nejlepší lodě, co vůbec můžou být, takže budeme zase začínat od tý nejvíc shit, totálně nejhorší lodi, co vůbec může být, nějaká báchorka nebo co to nevím, co to bude. A potom budeme kraftit nějaký ty lepší a samozřejmě se dostaneme zase k nějaký ty milionový lodi, takže jsem na to hrozně zvědavý, těším se na to jak sviň. A pokud se vám bude videí kolik, byte zapomněte hodit like, jak to znáte, když tady bude třeba dejme tomu nějakých těch 1000 lajků pro další díl z téhle mapy, tak to bude vážně super. Tu hru budeme zase točit na dvakrát, protože je zase strašně dlouhá. Jak to znáte, nám to trvá strašně dlouho, než vůbec vykraftíme, než na to vůbec přijdeme a podobně, takže to bude hodně dlouhý. Takže jdeme na to, dáme start map a jdeme na to. Well, hello there. Do you think you have what it takes to make $1 million TNT? What? That's too easy for you. Fine then. Stand back. Co? Okay. Do you think you have what it takes to make a $1 million boat then? Let's find out. Upgrade your crafting table first. Here is your recipe. Oh, and don't forget to press F on your recipes. It will help in your crafting. Okay. Tak já jsem jenom četl prostě to 1 million TNT a já si říkal, tyhle, nestáhl on to špatnou mapu? Já jsem si taky jako říkal, jako sakra, nepodělal jsem to. Nepodělal. A pak ve finále tam byl prej jako, že standback, říkám, co? A co se děje, sakra? Ale no, tohle to je hustý. Jak svin, ty kráso, čučte na to dí, máme tady úplně zbrusunovou mapu, kde teda budeme teda dělat tu nejlepší loď. A celkově prostě budeme tady jezdit v lodičkách a podobně, máme tady samozřejmě compressing machine, klasika. A já už mám vzatej hezky do ruky ten 1x1 crafting table, který si tady musíme asi evidentně vycraftit, i když ten už máme teda tady. Nebo je to prostě upgrade na ten krafták, což máš třeba to jako tam. Nechápu, to je furnace fuel, Martine. Počkej, co potřebuješ? To je do furnensky, já bych potřeboval momentálně dirt, ale abych se přiznal, máš nějakou věc, čím to můžem ničit? Jako dirt. Abych se přiznal, tak jako ne. Ne, počkej, tady na začátku. Co tam je? Iron pickaxe, jo? Ukáž. Oh, iron sword, ironový pickaxe a flint and steel. OK. Tím teda můžeme ničit určitý věci. Ale teda nepřijde mi, že ani jedna z těch věcí by měl být teda dirt, teda pokud jsem to dobře pochopil. Jde to? Jo, jde to. Ty máš ale i lopatu, jenom jednu? No tak jestli chceš, tady, těž si. Jo, počkej, já myslím, že jich je víc. Tak nic, o tak nevadí. Není. Škoda. Potřebujeme teda 9, aby jsme teda mohli udělat teda... Martine, máme tady vodu. Máme problém. To je v pohodě, to se respawne. Já v to doufám. Dobrý. Kámo, já jsem se lek, že to normálně nepůjde. Že se to nerespavne. Fuj. No, další mapa, kterou bychom rozbili. No, počkej, takže 10 a... Jo, mám jeden ten kompresovaný teda dirt, který mám teda prej dát někam, jo, tady do tohohle krafťáku. Sorry, toto ne, to druhý tam chci dát. A máme jo, to jde na 2x2, Martine, ten krafťák. Tak, ou. Jo, ne. Takže teoreticky... Počkej, jak... Ne, počkej, nebylo to... Jak se to dělalo, boha? Well done. Jo, takhle. You made a 2x2 crafting table. Check out your new recipes. Aj, už je to tady. Dobrý, máme tady teda nový recepty, mám tady recept na 3x3 crafting table a potřebujeme tady na tu první jednodolarovou loď. Potřebujeme 2 dirty a 2 stringy, Martine, takže já jdu na ten string. No počkej, ty musíš na dirt. Ne. Ach jo. A když mi dirt nepotřebuje, já ho mám 6, jo, v klidu zase. Takže stačí, když zabijeme tady ty pavouky, ještě jeden string a máme to, oni se teda skoro vůbec jako tady nespavnou, což je celkem takový na prd. Hoši, jeden prosím, jeden pavouk. Jenom jeden.
Hlavně místo to tady mám skeletona, tyhle. Vážně super. To prostě chceš? To prostě musíš mít? No a dostal jsem ještě k tomu luk, jo. Já potřebuji jedno... No, sláva. Dobrý, a já doufám v to, že nebudeme muset samozřejmě ty lidi dělat na dvakrát, že zase to jako, aby to bylo jako klasicky, že prostě vezmeš, že jo, takhle dva dirty, dva stringy a dostaneš dvě lodě, jo. You made a $1 boat. You must feel proud. Ne. I když, no tak, na Martina, projeď se. Sorry, tohle je fakt divná loď. To je ta nejhorší jednodolarová loď, lidi. Jak si můžete všimnout, teda jako, no, pěkně hnusná teda jako je. No ale tak jako necháme ji tady, hol, co se dá dělat. Teďko, co bychom teda mohli dál vycraftit, tak by teda měl být teda 3x3 crafting table. Na ten teda potřebujeme už teda kaktus a slime. To tak pro kaktusy zaječ. No, to už teď na to koukám, že já teda bohužel teda budu muset jezdit na nějaký lodi, což je teda mega hustý, to jsem teda třeba jako nečekal, že musíš takhle jezdit prostě do různých lokací. Jo, tady mám kaktusy a tady mám slima, no tak dobře, tak já jdu rovnou ještě pro toho slima. Jenom teda vezmu slimíka, ho tady pozabijím, pokud se mi to teda podaří, ano, dobrý. Tak, cipni, dobrý, další slimy už máme. Dobrý, tady se těch taky dostanu slime nějaký. Pojď. Mám 10, takže by to teoreticky mělo stačit na ten jeden. Slime blok, ale ještě potřebuji teda tady kaktus. Akát přemýšlím, čím se to. Hej Martine, čím se ničí, prosím tě, kaktus? Doufám, že to není ta tvoje lopatka. Martin tam celý, no ty jak ježek. Já jsem se teď zrovna zastřílel v pohodě. Hele, nemáš na té lopatě náhodou napsáno, že to může ničit kaktusy, že ne? Ne, nemá to napsaný nic. No, že já nevím, čím mám zničit právě kaktus, víš, o to jde? Počkej, zjedu za tebou. Pojď za mnou, Martine, no pojď. A Kat, jo, ty si uděláš svůj loď. Chápu to dobře. Ují, počkej, kde seš? Tady, úplně na druhé straně. OK, jo, tamhle. Yes! Ukáž mi tu tvoji lopatu. Protože do toho lopatu určitě půjde, já už tu petota nevidím. Martin vám říká, že ne a pak ve finále určitě jo, hele. Ne, nic to tam nepíše, říkám, že nic to tam nepíše. A ty máš... Tak čím to máš zničit? Na féra, to je divný, co si budem? Proč to ničíš? Ne, počkej, víš co, možná můžeš udělat jako 5 have mood? Move. Oh. OK, no tak to by mě třeba nenapadlo. OK, tak jdeme zase zpátky. Jdeme zase zpátky a easy, já jdu udělat teda ten slime block. A doufám, že tentokrát teda jako dostaneme oba dva hned, jako teda tu loď. Ne, že jako teďko to bylo, že jenom jí dostal jenom jeden, protože to je teda pěkně jako trapný. Jeden, tak, šup, slime boli, to jsem trošičku hodil docela daleko, nevadí. Hop, hop, a zmáčkni to. Prosím, mám slime blok a máš ten kaktus? Pup. Děkuji ti. Potřebujeme kaktus ten die, to se musí vypálit. Já to se musí vypálit, počkej, jenom jo. Se chci jenom... Už komponu, se to vypaluje tady. Co je sakra tady? Co tam máš? Tam koukám, že je dřevo a tamhle dokonce i nějaký boostík, že možná tím boostem se dostaneme do totálně jiný lokace. Můžeš no, tam dostat? To. Nejde, takže možná asi s nějakou lepší lodí tam potom půjdeme určitě. Ne, mě chybí tady jedno dřevo, nebo jedno dřevo, prostě dřevo mi tady chybí na tom, abych to vypálil. Tak jsem tam hodil luk, protože ten luk ničemu mi nebude. Nevadí. Tak, OK. Bum. Počkej, já ten luk dostal zpátky, VTF, nebo ty jsi mě hodil? Možná. Možná. OK, hej, hodím to takhle nahoru, slime block a jeden ten, 2x2 crafting table. Paráda! To bysme měli. Takže rovnou upgradenem. Well done. Yes. You made a 3x3 crafting table. Check out your new recipes. Oh. Počkej, ty to máš ty? Jo, teď to mám já. To máš ty? Ukaž, co to tady máme. Oh, počkej. Je toho nějak hodně, ty kráso, OK, takže počkej, toto vyměníme. No, samozřejmě, máme tady teda 4x4 krafťák.
Takže ten potom určitě nějak potom uděláme. Pak je tady 10-dolarová loď, co už by teda měla být asi nejspíš normální lodička, kterou v podstatě můžeme udělat. Ale ty máš sekerku, jak jsi udělal sekerku? Ta už tady byla, počkej. Já už vidím tam ty stromy vzadu. Jo, můžeš, když tak proto dojdi. Já mám jeden slime, což je celkem fajn. A... Radši nazbírám 10. Dobře, tak nazbírej, no já mezi tím radši dojdu asi pro ten slime další, kdyby náhodou. Já se bojím právě toho, že bychom z té ty lodě nedostali oba dva, takže já radši dojdu pro nějaký další slime. Boom, čauko slime, jak se máš? Toho jsme se teďko neviděli, že jo? Tak se tady aspoň spolu můžeme takhle hezky pomazlit. Tak, zabijeme malý slimeíky a mám kolik slimeů? 7. To asi ideál, si myslím. Tak. Tak, a já mám 32 dřeva. Ty máš 32. To jsi udělal celý, ne? Tam všechno, jsi tam všechno pokosil. Možná. Možná. Tak jo, jdeme to. Ukaž. Uděláme lodičku ve 3x3. Dobře. Radši to uděláme na začátek takhle. Wow, you made a $10 boat. You are so special. Na, předpokládám, že ti to nedalo. Nedalo. Jo, klasická loď. Klasika. Ježišmarja. Tak už máme tady lepší loď. A hlavně já jsem zvědavý, jestli třeba potom budu mít nějakou i jachtu nebo něco takového. Co myslíš, bude mít nebo ne? Jako... Nejsem si jistý. Já taky právě, no. Ale jako šlo by to. Hele, už můžeme i dokonce craftit obsidian. Takže mi chceš říct, že my v podstatě už bychom mohli za chviličku do nédru. Asi jo. My potřebujeme akorát teď dáje cobbles, tak koukám, takovej ten kompresovaný. Potřebujeme ho 9, by the way. Ale kde můžeme sebrat cobble? Přemýšlím. Možná jestli nemůžeme jumpnout tady právě s tímhletím třeba do té druhé zóny, co ty víš? Jako můžeme to zkusit? Pojď, jdem to zkusit tady do té zóny, třeba tam bude, já tam vidím hodně jako nějakých... Ne, furt ne. Takže tudy ne. Počkej, tady proplavat. No. Nic. To taky celkem zajímavý, to je jak nějaká květina, nebo co to tam. A nebo ještě tamhle na druhé straně taky něco je, nebo tamhle no přes ten... Zkus to tam projet. Tady ne. No, a tam. Ale sugarcane jde. Přes sugarcane můžeme, jo. Tak jdem teda zkusit sugarcana. Hele, co tady je? Kobl. Generátor. Ježiš, tak můžeš tím projet. Tůstý. Oh, generátor, nice, tak jo, tak jdem craftit, nebo, ne craftit, brát, že jo. Jdem na to, takže já v podstatě tady stačí, když budu jenom klikat, ono nám to bude vyjíždět, jakoby budou nám vyjíždět bloky z toho, že jo. Jasný. A nebo stačí, když tady máme dokonce i nějaký miner, tyjo, čuž na to? To je hustý? Když v podstatě to jakoby, mohl by, že to podle mě mělo vymajnovat jako samo. Ještě ani minovat podle mě ani nemusíš. Ještě, pojď, dál. Ještě kousek. Fakt že jo. Yes! Ale kam to jde? On to jde tady nahoru. Yes! Koukni se na to. Koukni na to, jak to jde tím výtahem. Uka. A jo, to je hustý. To je jak minule, jak jsme měli tam, když jsme dělali to auto, tak tam byl ten iron, že jo. No jasný. Okay, já mám 10 cobblestoneů teď mám. No vlastně musíme to dělat postupně, no. Musíme to prostě dělat postupně, dokovat nebudeme mít dostatek toho koblu. Ukáž, kolik mám. 21. Tři, kráso. Lidi, dejte nám chvilku, my to asi namajnujeme, protože stach teďko bude asi teďko nadlouho. Tak jo, máme teda dostatek koblů, Martine, už to nemusíme tady cvakat, musím na féra říct, že tady toto cvakání. Strašně dlouho nám trvalo a je to strašně no, otravný. Přesně tak. Hru za aděs. Jinak, Martine, vem prosím tě nějaký písek, jestli nebo ty nějaký máš? Máš nějaký písek u sebe? Mám 10. 10? No tak to myslím, že by mělo stačit podle mě potom na ten další krafták, protože budeme potřebovat právě na krafták asi 4 písky, takže to bude snad v pohodě. No, nicméně, já tady teda začnu teda dělat tyhle ty kobly, takže to by teďko určitě nějakou dobu taky bude no, trvat teďko, zvlášť když se tam ani neumím zase trefit, že jo.
4, tak. Vyhoď to, díky. Mám 2, potřebujeme jich docela dost, jo, takže toho bude ještě docela nadlouho, co si budem. 2, tak. Toto můžeme rozdvojit, tak, 10, bum. Další 10. 1, 2, 3. 1, 2. Tak. Pojď to tam. Kolik jich mám? Už jich mám 5. Jsem se přehodil. Vždycky nejhorší lidi, když to přehodíte a teďko to zase musíte celý odpočítávat, celý znova. Dvajzu. Tak, šup. 6 jich mám. OK. 7. Takže to tady ještě rozdělíme. 1, 2, OK. 8 a ještě poslední. A máme teda možnost si udělat teda ty obsidiany. 2. Ale to můžeme udělat jenom ve 3x3. Takže to udělám teď to tady. Takže máme 5 obsidianů dokonce. Mně to ukazovalo, že z toho dostaneme jenom 2 obsidiany. A já jsem dostal jich 5. Takže to je docela hodně hustý. Takže možná bychom mohli dneska i do Netheru. Chceš, Martin, ještě se tam dneska kouknout? Jako, klidně bychom mohli. Jako, mohlo by to tak býti. Já jenom ještě udělám ty zbytkový tady tyhle ty kobly, protože... Co si budem? Potřebujeme právě ten další kobl, že jo? Nebo ten ten další... Hop, pojď to tam. Dobrý, ten další... krafťák. Se neumím vyjádřit vůbec, to je pěkně špatný. Bum, a je to tam, takže mám 4. Takže, jo, okej, okay, tak mi hoď mi ten písek. Uděláme rovnou ještě ten krafťák. A kde? Já ho nemám. Ty ho nemáš. Ne. Sakra. Koukám do těch volných políček a nevidím ho teda. Pěkně na první, nevím co se zpátky. Nevím co se s tím stalo. Asi jste možná nějak Google, je to pěkně naprt teda, no. No, takže jo, takhle vypadá teda kraftící recept. Potřebuji ten zelený plus teda 4 písky, jenom 4, Martine, jo. Což je úplně náhodou jako parádička. Já to tam rovnou asi hodím. Šup, kompresovaný věci. A tohle ten zelený. Tak a tady písek. Yes. Oh, 43, vážně? OK, no, tak jo, hele, máme to tady, upgradeíček, dáme to na 3x3. Well done. You made a 4x4 crafting table. Check out your new recipes. Nový recepty, a ty jsi asi dostal ty, viď? Jo, dostal. Ukaž to, já jsem na to rovnou kouknu. Jaj. OK, 6x6 crafting table, potřebujeme diamanty. To bude zajímavý. Potřebujeme novou loď, která bude slimeová. A pak potřebujeme se teda dostat do... Počkej, tohle ta nová loď. Ne, to ne... White? Tohle je nová loď. A tohle je nová loď. Počkej, tohoto je tisícová. Ne, tohoto je tisícová. A tohoto je stovková. Takže jo, z té potřebujeme do Netheru, ale z té potřebujeme ještě redstone. Jak se dostaneme k redstoneu, prosím tě? Redstone bude asi v Netheru, nebo kde bude? Jako asi jo. To je docela takový zajímavý, jako, protože fakt jako na Fera třeba já vůbec nevím teda. Ale předpokládám, že to asi v Netheru bude. Hele, tak pojď, jdeme se kouknout schválně do Netheru, uvidíme ještě teda, koukneme se ještě dneska do Netheru. Obsidian u sebe mám, takže ten tam můžem krásně úplně hodit a můžem to rovnou zapálit a jít dovnitř. A uvidíme. Schválně, šup, tady se skočím z toho, obsidian. Hop, samozřejmě zase obsidian na obsidian, to jde jenom. A jdeme na to. Yes! Samozřejmě musím fláknout, chápu. Tak, ukáž jak to tady. Vážně si spadnou dolů? Dobře, takže Martin umřel v lávě. Paráda! Jinak, je tady netherrack. Je tady netherrack, takže si ho potom můžem nějak nabrat a já teda furt hledám jako ten kobl, protože ten kobl tady teda jako nevidím. Jediný, co tady teda zase vidím, tak jsou teda jenom jako vidři, jo, vidr skeletoni, tady je spavner a to je všechno. Hej Martin, tady nic jiného není.
Aha. Tak kde máme sakra vzít redstone? A nebo nějaký gold? Oh. Já si myslím, že asi stejně budeme muset nejdřív udělat stovkovou, jo, stovkovou loď. Já se vrátím z nedru. Stovkovou loď, protože na stovkovou loď potřebujete kobl, slime, dřevo a kosti. Kosti mám. A podle mě tou lodí se budeme muset dostat někam jinam dál, ale no, to bude ještě na dlouho. Dobrý lidi, my se asi dneska rozloučíme, protože si myslím, že to tak dneska krásně úplně ideálně stačí. Doufám, že se vám velikou líbo, pojďte like a my se uvidíme příště u dalšího dílu, kde bysme teda zase znovu dál pokračovali. Tentokrát budeme mít teda jako další jiný lodě, ale hej, no v dnešním díle, jak to říct, udělali jsme teda jenom tu 10 dolarovou. Příštím díle jako budeme muset... Budeme muset teďko hodně grindit, aby jsme nabrali co nejvíc jako surovin na příště a bude to zajímavý. Tam slime se mě se snaží zabít, takže... Jo, a nakonec chtěl zabít i Martina. Dobře. No lidi, já myslím, že to dneska ukončím, doufám, že se vám velikou líbilo, pojďte like a my se uvidíme příště u dalšího pokračování, zase z dalšího kraftění. Tak se mějte, čus. Ahoj.